Kdo je tam? Jaký to zvláštní den? Vše to začalo úplně normálně mojí každodenní rutinou. Budil jsem se v 11 dopoledne a šel jsem do koupelny, která byla v pokoji mých rodičů. Potom, co jsem si umyl obličej, jsem si nasadil brýle. Postel mých rodičů byla čistá a krásně ustlaná. Očividně nebyli doma, nýbrž práci. Po cestě do obývacího pokoje jsem si všiml, jaké zvláštní ticho v mém domě panuje. Kde je má sestra? Pak jsem si uvědomil, že vlastně na celý den zůstává u jejího přítele doma. Takže hádám, že mám celý dům pro sebe. Moje radost dlouho netrvala. Brzo jsem si totiž uvědomil, že ten chlap, co si pronajal pokoj v našem domě, David, tu asi byl také. Nebo byl v práci, to jsem nevěděl. Vydal jsem se směrem ke gauči v obýváku. Po cestě jsem se na sebe díval do zrcadla. Jedna část stěny mého obývacího pokoje na sobě totiž má zrcadlo, takže když vejdete do domu, tak ho máte po své levici. Sedl jsem si na gauč a zapnul můj PlayStation 3 a televizi. Chtěl jsem se podívat na nějaký film na Netflixu. Potom, co jsem dokoukal film, jsem se začal nudit. Nechtěl jsem mi hrát videohry, takže jsem prostě všechno vypnul. Něco jsem dělal na svém telefonu, kdy jsem si opět všiml, že je v domě ono zvláštní ticho. Vůbec mi nevadilo a nakonec jsem se rozhodl dát si šlofíka na gauči. Těsně předtím, než jsem upadl do slastného spánku, jsem byl probuzen a překvapen hlukem vycházejícím z Davidova pokoje. Aha, takže tu přeci jen je, pomyslel jsem si. Opět jsem si vzal svůj telefon a koukl se na zprávy. Uslyšel jsem, jak se otevřely dveře do Davidova pokoje, ale nijak zvlášť jsem tomu nevěnoval pozornost. Předpokládal jsem, že šel na záchod. Kupodivu nebyl slyšet žádné kroky. Posadil jsem se a koukal do zrcadla, které je čelem k chodbě, ve kterém je onen pokoj. Byly otevřené jak jeho dveře, tak dveře do koupelny. Nemohl být v koupelně. Asi pouze otevřel dveře do svého pokoje, napadlo mne. Přestal jsem nad tím přemýšlet, ale asi po hodině jsem opět slyšel, jak dveře od jeho pokoje se zavřely. Stále jsem byl na telefonu, ale ve svém periferním vidění jsem díky zrcadlu zahlédl, jak se dveře od Davidova pokoje opět otevřely. Uviděl jsem postavu jdoucí do koupelny a zavírající dveře. Nijak zvlášť mě to nevzrušovalo, jelikož lidé občas si potřebují dojít na záchod a tak. Z ničeho nic jsem slyšel, jak se spustil kohoutek v koupelně. Žádné spláchnutí záchoda, pouze tekoucí voda. Po chvilce psaní si s lidmi jsem opět zapnul televizi. Už byly 2 hodiny odpoledne. Můj táta brzy bude doma. Po pár minutách bylo slyšet klíče a otáčející se kliku na předních dveřích. Myslel jsem si, že to bude můj táta nebo sestra. Avšak spletl jsem se. Byl to David.